A tak to mám podobný příběh, který vy jste zmiňovala a ten mě taky překvapil, nebo jsem ho neznal. A to se jedná o nadhodnocené drahé kameny, kdy stát přišel o 20 miliard korun. To bylo v jakých letech? To byly 90. roky, to jsem vlastně začínala v Mladé frontě a to byl jeden z mých příběhů, na který jsem vlastně byla nejvíc pyšná, protože to jsem byla ještě malá holka a oni měli všichni tendenci mě podceňovat, což samozřejmě jako bylo fajn, protože jsem se dostala jakoby k víc informacím, než bych se dostávala třeba teď, kdy ti lidé už se ke mně chovají trošku jinak. Tehdy tím, že mě podceňovali, tak spousta dveří byla prostě otevřených, protože to nikdo nepovažoval za nebezpečí. Ale zároveň to sebou neslo tu nepříjemnou věc, že když jsem napsala, že v bankách prostě bankovní sejfy jsou narvaný nadhodnocenýma kamenama, na který dostávali podnikatelé úvěry, ale ty úvěry prostě nejsou krytý, protože ty kameny nemají tu cenu, tak si všichni mysleli, že si vymýšlím, že to je prostě něco tak strašně absurdního, že to není možný, že přece není nikdo tak blbej, aby si vzal drahý kameny a oproti ním vystavil prostě 50 milionovou půjčku a posléze prostě a trvalo to nějakých 10 let, se ukázalo, že to tak opravdu bylo a že ta ztráta těch bank byla 20 miliard. Že prostě to byl opravdu velikánský biznis a vím, že tehdy to bylo hodně komplikovaný, protože ty firmy, které vlastně distribuovaly tyhle ty zástavy těm bankám, tak se mě snažily přesvědčit, že je všechno úplně v pořádku. Ukazovali mi ty kameny, jsem říkala, no ale já přece nemám jistotu, že to, co vy mi teď dáváte, je to samé, co je prostě v těch bankách, to může být úplně jiný kameny. Ale tady vidíte, že to má certifikát, že to jsou ty znalci. Říkám, no tak já si to nechám udělat u jiných znalců, ale pořád to prostě neřeší to, že v těch sejfech jsou jiný kameny, než vy jste mi teď tady dal. Takže to bylo, jako z mýho pohledu, to byl jeden z nejlepších příběhů a potěšilo mě po těch letech, že jsem prostě měla pravdu. Ale tehdy, kdyby se tím někdo seriózně zabýval, tak třeba ta škoda nemusela být těch 20 miliard. No a jak se to prvotně zjistila, že ty kameny v těch sejfech nemají takovou hodnotu, jaká se uvádí? Protože mi to řekl jeden bankéř. Tehdy mi řekl, že mají docela problém v bance, že zjistili, že tam mají úvěry, které jsou krytý právě drahýma kamenama a že si nechali cvičně udělat sami posudky a zjistili, že ty kameny neodpovídají té ceně. Já jsem říkala, jak jste to mohli vzít jako zástavu a neudělat si svůj posud. Ale bavíme se o 90. letech. To je prostě úplně jiná kultura biznesu, než je prostě teď. A navíc taky vidíme, že tehdy oni si to prostě mohli dovolit, ty bankéři, protože nikdo po nich nešel. A nikdo za tyhle ty příběhy potrestaný nebyl. Takže oni ani nemuseli mít nikoho v té bance. Tam byla to de facto neschopnost té banky, že si to sami neuvěřili. Já si myslím, že v těch bankách to samozřejmě moc dobře věděli, že někteří ti zaměstnanci těch bank v tom jeli s těma lidma sami. A potom samozřejmě už ten problém byl prostě tak velký, že bylo lepší ho přikrýt a tvrdit, že se nic neděje. Jo? Jenom prostě proto, aby to nevyvolalo paniku. A to byla i Česká národní banka? Ne, Česká národní banka. Ne, jenom ty soukromí teda. No, oni ještě nebyli soukromí, tedy byli státní. Jo. No a máte informace, kde jsou kameny teď? Ještě pořád někde v nějakém sejfu? To se musím přiznat, že vlastně nevím, co s nima dělá, ale tuhle jsem při stěhování vyklízela a našla jsem tam právě jeden z těch kamenů, který jsem dostala, aby mě přesvědčili, že to teda byly drahý kameny. Ale já musím přiznat, že já jsem nikdy ani jako si ten znalecký posudek nechávala dělat, protože jsem věděla, jak dopadne.